Tak co? Já nevím. Pokračuj. Tam. Ne. A my tam. Teda. To máte betny ještě? Ne. To my budeme mít taky. Kde? Tady máme. Máme říkat, že to nesou. My máme tady. Budete jo? Jo. No to je úžasný. Teda míňa. Co to je? Protože když do školy, tak aby si měla svoje soukromí, aby jsme tě nechodili přes pokojíček, když to budeš mít kámošky, tak aby si měla svoje soukromíčko, aby se tě líp učilo, tak jsme ti to takhle celý teď předělali. Tak co, miňonko? Je to překvapení? Je? Tady budeš mít samý učení tady. Budeš mít jenom samý učení, máš připravený všechno regálky jenom na učení, na sešity, na knížky. Počkej, já tam naflamuju tu tašku. Ježiš, ale to je úžasný. Ještě dáš mi, jo, dobrý. Miňonko, Ne? na skříň, svět má. To je tvoje, budeš tam mít. A vy budete spát tamhle? A když otevřeš tuhle skříň, tak dole máš ty schůdky, nebo náhodou se třeba někam vejš. Ne, tu vedle. No, tam máš šatičky, zároveň bundy a dole jsou ty schůdky, kdybys potřeba se dostat někam výš. A kde má televizku? Má televizku. Nemá. Televizku máš u nás. No televizku budeš chodit k nám do ložnice. Kdyby tě to nerušila při Dneska učení. nešla vymyslet už teďka. Možná třeba časem, když by bylo jo, dobře, tak třeba bychom Ale- možná pořídili něco. Když spinka, to budeš koukat na koníčka. No, to je tvůj koníček. No jsme si dali jako. No, to jsme si dali. To tady úplně šopitko. Je tě televize, to vám nejde. No, to je mama hry. Je, já mám anténu, všechno není set-top-box, ale my chcem záměrně, jako, aby ji neměla. Takhle zůstalo, Tady. jasně. Aha. Už to nebudu dál Aby jí to předělat. neodrazovalo od ničeho, aby prostě se budou mohla učit v klidu, aby proto se udělal i jeden stůl tady vyloženě čistý na napsaní Tady a máš náhradilníky a televizi si tady zapne u nás úplně v pohodě. Tady máš Hele, červený ona tabulky. se tady vleze, když si ji zapne úplně vleze si postava a prostě tam. Hele, já jdu. Hele, já nevím, jestli jsem jí dala ty čelenky do tašky, snad jo, teda. Tam máš ještě nějaký hračky, jakoby, no. Ještě tam máš ten baráček a nějaký ještě tam hračky. Co to je? Miňonko, tak já jdu. Zlato moje. Nevíš, vy? Co? Takže tady, že jsme tady našli v To má s narozením, to má na loftě motýlů. Aha. Bývalo hodilo tam si. Miňásku, Všechny boty jsem ti poskládala a našla všechny tyhle ty věci. Jsem tam. to mám všechno v tašce, to, co měla. Byla to, jak jsem ti ukazovala. Když šla o to prostě, Nebudete aby mít neměla tomu? zanešený stůl. Ne, Ne, to vůbec ne. A já ještě sem přijdu jiný závisy, Pohodě, teda na co to. ona má. Mám vybraný, úplně krásný tam na rohu, jak jste bydleli nahoře, jak měli ty sedačky, tak tam. Už ten nejkrásnější Tak jsou pokoj tady nejvíc. růžový záclony No to jo, a teda fialový miňonko. závisy. Koukej toho místa na ten tanečník. Tak je to překvapení. Na hraní. Jo. Světlo, když si rozsvítíš, tak ti svítí naplno úplně. Jsi viděla hezky? Teti? No. A Televize. Strašný a těch věcí je úplně kde má tam ten stoleček? Zrušili jsme ho. Bude už jenom jeden teď napsaný, tam protože dávka jdeš do nemá. školy. Kam jste ho zrušili vlastně? Dali jsme ho pryč teď momentálně. Miláčku, jdu. Babička